Dnešní přednáška se jmenuje Fotograf Josef Sudek, architekt Rottmayer a nejen oni. Je součástí velké výstavy, která se jmenuje Josef Sudek, Otto Rottmayer, návštěva u pana Kouzelníka. Je to poměrně velký výstavní projekt, jak jste viděli asi, protože většina z vás, předpokládám, ve výstavě už byli, tak je ve čtyřech sálech. Výstava sama, a to, abych hned na začátku nezapomněl, je připravovaná ve spolupráci s Muzeem hlavního města Prahy. Já srdečně zdravím paní ředitelku, která tady je, pana kolegu Petra Krajčího, který se také podílel na přípravě této výstavy. A nevidím tady kolegyni Marii Šatkovskou z téže instituce, která taky mě byla velice vstřícná při přípravě této výstavy. Je v karanténě. Jinak, ještě k té, řekl bych, tiráži té výstavy, je třeba říci, že ta výstava je in memoriam věnována Boženě Sudkové, která do našeho muzea věnovala vlastně pozůstalo svého bratra. Je věnována Janu Rottmayerovi, o kterém ještě tady bude řeč, to je syn architekta Rottmayera, který také věnoval do našich fondů spoustu děl nejen otcových, ale i dalších výtvarníků. A samozřejmě musíme připomenout i paní doktorku Anu Fárovou, která zprostředkovávala mezi rodinou Sudkovou, to je Boženou Sudkovou, a naším muzeem předání toho velikého daru. Takovým čtvrtým, řekl bych, mušketýrem k této trojici je Jan Řezáč, nakladatelský pracovník, jehož připomínáme ve výstavě dvěmi vitrinami. Je to člověk, který od roku 1948 se intenzivně věnoval Josefu Sudkovi a jeho dílu. Byl to také první člověk, který už vlastně na začátku 60. let nejenže si myslel, nejenže řekl, ale i dokonce publikoval, že Josef Sudek je jeden z největších světových fotografů. To byla veliká odvaha něco takového říct, protože v té době ještě Sudek byl považován za takového sice lokálního, významného lokálního fotografa, ale ten mezinárodní přesah tam vnímán nebyl. Takže Jan Řezáč. Máme tady hned úvodní vlastně tiráž té výstavy, aby jsme věděli, kde jsme. A hned se na toho Sudka podíváme. A já vám slibuju, že to bude docela zajímavé. To je portrét od muže, který jsme Andrej Bělocvěto ve výstavě. Máme jednu jeho práci z Rottmayerova majetku původně. A je to vlastně malba v duchu sociální malby 20. let, ale z let 1952 až 1953. To byla opravdu šeredná doba. Opravdu velice špatná doba. Máme tady ale i z roku 1953, to je z doby, kdy si čerti vzali generalisima Stalina, našeho báječného Gottwalda, a když jsem se já narodil, teda významný rok, tak ten Andrej Bělocvětov vymaloval Sudka, řekl bych, v duchu kubismu, ale takového skutečně velice groteskního kubismu, tak jak on to vnímal. Co se týče těch portrétů Sudkových, Andrej Bělocvětov udělal velikou řadu. On totiž podle svých vlastních vzpomínek byl chudý student a po válce se dověděl, že jakýsi fotograf Sudek, kterého neznal, může mu nějak finančně vypomoci. Tak šel do jeho ateliéru, požádal ho o pomoc, ukázal mu své práce a od té doby se odvíjelo přátelství, které vlastně vytrvalo až do Sudkovy smrti. Já jsem ještě pana Bělocvětova zažil v roce 75, kdy jsme právě s již zmíněným Janem Řezáčem připravovali jubilejní výstavu v pražském Belvedéru Sudkovskou. A tehda vlastně jsem ho poznal, žil na Žižkově v Bořivojově ulici. A ten vztah k Sudkem byl skutečně bizarní, jak uvidíte na tomto jeho obraze z roku 1974, kdy
svého přítele a dá se říct i mecenáše spodobnil jako Ufona. Sudkovi velice už váženému muži, tehdy bylo 78 let, měl 2 roky do smrti. Tak, tím jsme si odbyli, řekl bych, takovou tu ostřejší část, ostřejší nástup naší přednášky. A musíme konečně pomaličku zaplout do těch akademických vod. A to uděláme tímto překlepem. Rychle se dostaneme na Pražský hrad. Tam se seznámil Josef Sudek s panem architektem Rottmajerem za válečných let. Je určitá nejistota, kdy přesně to bylo, protože nikde není zaznamenán ten první kontakt. Je možné, že se oba dva muži znali už z dřívějších let, protože Josef Sudek jako člen dvou nejvýznamnějších výtvarných spolků, to je Umělecké besedy a současně i Mánesu, což v českém prostředí byla výjimka, protože tyto dva spolky mezi sebou většinou soupeřily. Ale on byl tak vstřícný vůči umělcům, fotografoval jim, reprodukoval jim jejich díla, že našel přátelé a dokonce i členství ve obou dvou spolcích. A současně také už ve 30. a vlastně už o 20. let se věnoval fotografování architektury, jak historické, tak současné. Toho přivedlo na Pražský hrad už v letech 24 až 28, kdy pracoval na slavném cyklu Svatý Vít, dostavba vlastně katedrály. Ale v 50. letech potom navštěvoval Pražský hrad a mimo jiné i přítele Rottmajera při přestavbách interiéru Pražského hradu. Na této fotografii vidíte záběr do Rottmajerova sálu a vlastně je to model, na stole položený malý model klínové chodby, kterou projektoval architekt Rottmajer a kde, jak se později dovíme, měly být taky umístěny ty fotografie, z nichž některé jsou na naší výstavě, to je ty takzvaná puřidla instalovaná mezi skla. Nikdy k tomu nedošlo a až potom společně přátelé v roce 1963 tyto Sudkovy práce vystavili ve výstavní síni Československý spisovatel, ale to už hodně, hodně, hodně předbíhám. Co se týče pana profesora Rottmajera, tak ještě alespoň jedna ukázka jeho realizované práce z Pražského hradu. Je to vlastně část nebo úprava, která se nám nezachovala. Údajně byla v prostorách nedlouho poté předělaných na hradní obrazárnu a při té příležitosti byly znova tyto úpravy rottmajerovské rozebrány. K samotnému panu profesorovi. Sudkův příběh asi znáte, narodil se 1896, Sudek v Kolíně, přišel v první světové válce o první ruku na začátku 20. let. V roce 1919 se seznámil na Ministerstvu sociálních věcí s jakýmsi panem doktorem Václavem Nedomou, který se ho ujal, rozpoznal v něm významného, řekl bych, fotografa, přinejmenším u něj rozpoznal píli, cit a schopnost pracovat fotograficky. A tento pan doktor Nedoma ho potom vlastně pomáhal mu vlastně při začátcích jeho studijní praxe přes přítele, pana doktora Bělohrádka, ho dostal na státní grafickou školu, Sudek vystudoval tu školu, škola potom vydala to slavné, krásné portfolio Praha 10 náladových fotografií, to je málo vystavované. A potom mu i pan doktor Nedoma vlastně pomohl zařídit v roce 1927 vlastní ateliér, který vlastně využíval Sudek až do své smrti. To přátelství s rodinou Nedomovou trvalo potom i nadále a na to navázali vlastně další lidé, kteří o Sudka se starali. Zejména to byl potom Václav Poláček v družstevní práci, který mu dával živobytí a který mu pomohl taky přežít válku, protože si Václav Poláček založil
nakladatelství, pražské nakladatelství Václava Poláčka, první specializované nakladatelství na Pragenzie a tam Sudek vlastně za války, kde jinak možnosti uplatnění jeho práce byly minimální, tak vlastně mu pomohl přežít. Ale vraťme se k panu profesorovi Lotmajerovi. Ten byl úplně z jiného prostředí, to byl městský člověk, jeho tatínek byl truhlář, majitel truhlářského závodu. Taky mladý Lotmajer se vyučil u tatínka a později vlastně uplatnil tuto svoji zkušenost řemeslníka i při své projektantské praxi. To měl velikou výhodu i oproti svým, řekl bych, profesionálním kolegům. Vystudoval na umělecko-průmyslové škole v Praze, jeho profesor byl Jože Plečník, slavný později svými realizacemi na Pražském hradě, při kterých mu právě jeho vlastně žák Otto Lotmajer někdy od roku 1920-22 pomáhal na Pražském hradě. Otto Lotmajer se stal teda zaměstnancem správy Pražského hradu a i když třeba jeho profesor, který měl funkci architekta Pražského hradu, nebýval často v Praze, tak podle jeho projektu vlastně v Praze pracoval na Pražském hradě, rozpracovával ty projekty a hlavně dohlížel na jejich realizaci, nejen co se týče stavebních kvalit, ale i co se týče materiálu a vlastně těch detailů, které skutečně vyučen Jože Plečníkem, na kterých velice, velice trval, zejména znalosti materiálu přírodních, kamene, dřeva, ale i dalších, vlastně udělalo z Otty Lotmajera jedno z nejcitlivějších vlastně renovátorů a úpravců prostor Pražského hradu. Většinu života věnoval této práci a já předpokládám, že se dočkáme právě na Pražském hradě, že tento architekt Pražského hradu, to je Otto Lotmajer, bude mít velkou výstavu, kde bude prezentováno v celé šíři jeho architektonické dílo. Protože ta naše dnešní výstava tady je vlastně z pohledu Sudka. Tak to je Otto Lotmajer. My máme tady jeho, abyste viděli, že skutečně nezačal pracovat někdy později. Nebyl slavný jenom v těch 30. až 50. letech, co se týče architektonických realizací, ale u nás ve sbírce je velký fond jeho školních kreseb, počínaje návrhy ex libris, drobné příležitostné tisky. Samozřejmě máme taky velice krásné architektonické návrhy, zejména návrhy na vybavení interiéru, nábytek. Tři, myslím, jsou nahoře ve výstavě, ale dělal i další věci, jako třeba tady navrhoval toto varito. A ve 20. letech se seznámil s paní Boženou Hornekovou, což byla mladá žena, která v té době, myslím, už v té době učila na střední škole věnující se textilní práci. Je to žena, která je spojovaná s výstavou Civilizovaná žena, kdy při desetiletí republiky byla uspořádána výstava v Brně, na které spolupracoval Jan Vaněk, Zdeněk Rosman a právě zde připomínaná Božena Lotmajerová. Ta tam měla vlastně návrhy a vlastně takové prototypy moderního, progresivního ženského odívání. Zejména jsou velice zajímavé pracovní šaty, a je jedna z prvních, která vlastně u nás propagovali pánské kalhoty. Nedávno skončila velká výstava v Brně, věnovaná právě té výstavě Civilizovaná žena. Existuje k tomu i publikace. Když se dali dohromady
tito dva mladí lidé, tak trvalo několik let, než, řekl bych, skloubili své životní cesty natolik, aby se mohli usadit v Praze. A v letech 1929 až 30 podle projektu Otto Rottmayera byla postavena na rozhraní Břevnova, na hraně Břevnova, nedaleko dnešní vojenské nemocnice, vila, která jejíž základ, řekl bych, jejím předobrazem byla o rok, o dva roky starší, vila Jože Plečníka. Takže tam se ten projevil ten, řekl bych, vliv učitele na žáka, jenom ta pražská vila je mnohem prostější a řekl bych taková purističtější. A šup, a už jsme nejen ve vile, ale jsme na zahradě. U té zahrady je nepříliš rozsáhlá, ale velice půvabně založená a vedená a spravovaná zahrada. Hned od začátku vlastně byly ten prostor velice, řekl bych, vytříbeně koncipován a postupně tam byl zabydlován nejen teda keři a stromy, ale nejrůznějšími artefakty, které jste viděli jak na výstavě a některé tady připomenu. Ještě, aby ty úvahy o tom, kdy se seznámili Sudek s Rottmayerem, tak odcituji rozhovor s Annou Fárovou, kterou zaznamenala Anna Fárová s Josefem Sudkem. S kým jste se přátel za války, navázal jsem hluboké přátelství s profesorem Otto Rottmayerem, architektem. Seznámil jsem se s ním na Pražském hradě, když jsem tam fotografoval pro sebe i pro jiné architekty. Z nichž jeden mi vyprávěl o Rottmayerově krásné zahradě. Mám rád městské parky. Chtěl jsem tu zahradu poznat. Takže sám Sudek vzpomíná, že někdy teda ve válečných letech on za války fotografoval i v Královské zahradě. To jsou ty jedny z nejstarších fotografií na naší výstavě. Jsou to většinou teda pigmenty, což jenom upozorňuji, kdo nezná tu technologii, tak ty pigmenty v obrazově jsou zrcadlově otočené. Takže tam už se trošičku Sudek začal vzdalovat řekl bych, těm ideálům fotografie 30. let nové věcnosti, avantgard a tak dále, kdy šlo hlavně o zachycení detailu, precizní předvedení struktur, materiálu a tak dále. A najednou tady Sudek přijde s technikou, která byla 40 let zapomenuta, protože vlastně pigmenty, to byla hlavně doména skutečně přelomu století, secesní fotografie, náladové fotografie. A Sudek vlastně někdy v tom roce 1940 na začátku války, jako kdyby obrátil rukavici na ruby z toho svého objektivismu 30. let, kdy se věnoval zejména reklamní práci a spolupráci s nejrůznějšími nakladateli a podniky, tak najednou přišla válka, a on vlastně změnil tu svoji poetiku a vlastně začal fotografovat naprosto subjektivně, jenom svoje témata. Příkladem je třeba ta okno mého ateliéru, fotografický soubor, který vznikal 14-15 let, u kterého si mohl být jistý, že naprosto nikoho nebude zajímat. Že je to komerčně neuplatnitelné, že je to absolutně mimo, řekl bych, ten hlavní proud nejen české, ale i zahraniční fotografie. Zjednodušeně řečeno, tehdy se zrodil ten skutečně světový Sudek, protože si našel svoje téma, svoji techniku a svoje, řekl bych, i vyznění fotografií. Takže rokem 1940 to začíná používat už dávno odepsané fotografické staré aparáty deskové, a to až do formátu 30x40 sklo negativní. Později si pořídil po válce i panoramatickou kameru a toto je jedna z nich. Pohled do zahrady Rottmayerovy s okem panoramatické kamery.
Tady máme samotného pana profesora, rozmlouvá, já si myslím, že je to Jana Seifertová, dcera básníka. Jaroslav Seifert napsal potom krásný text do první monografie z roku 1956, která by byla vydána mimo jiný za pomoci právě Jana Řezáče ve Státním nakladatelství. A Jana Seifertová údajně měla být i modelkou v jednom z mála aktů, který Josef Sudek v těchto letech udělal. Jdeme do vlastní pracovny pana profesora. Tam jsou takové detaily, které vidíte i na výstavě. Tady je třeba ten Piranesi, kterého máme na výstavě. Tady je krásná grafika Františka Tichého, který stejně jako pan profesor učil po válce až do začátku 50. let na tehda už Vysoké škole umělecko-průmyslové, no, byli vyskladněni oba dva, protože oba dva byli skladáni býti formalisty. Mně se hrozně líbí, že je tady i vlastně reprodukce jednoho obrazu z 19. století, je to od Julia Mařáka, Pohled na říp. Totiž když se vyšlo nahoru na horní terasu v Rottmeierovy vily, teďka už to není možné, protože jsou tam vysoké stromy, tak bylo skutečně vidět až do severních Čech a na dominantu té polabské krajiny, to jest nahoru říp. Konec konců i tímto směrem každoročně vždycky na Bílou sobotu se tito přátelé i s dalšími lidmi vydávali na první jarní výlet. Fascinace sklem, to je něco, co je jak u Sudka, tak u Rottmeiera, u Sudka ta fascinace je ještě násobená tím, že sklo má výjimečné optické vlastnosti a Sudek právě, řekl bych, to, co je skutečným životem fotografa, to je zachycovat světlo, tak Sudek v tom z ateliéru nebo pracovně Otto Rottmeiera, tak využil tuto svoji vášeň, nebo řekl bych, užil si té své vášně víc než dostatečně. Máme tady zátiší u pana architekta. Vidíte, že tady i na fotografii máme ty rohy toho přímo rožce, nebo jak se jmenuje ta antilopa, tady další zátiší z Rottmeierova bytu, s tím, že fascinující na tom bytě je to vřetenovité schodiště, které vlastně propojuje ty podlaží. My vidíme potom na Pražském hradě realizaci takzvaných tereziánský trakt na Pražském hradě, tam je vlastně to nádherné točité schodiště, které vyprojektoval a realizoval pan architekt Otto Rottmeier. To schodiště, stejně jako celá vila, prožívalo nejrůznější proměny, stále se tam měnily nejrůznější artefakty, jak odlitky antických plastik anebo detailů architektonických, nebo nejrůznější zlomky, jako tady dole třeba zlomek z kousek vázy z Trojského zámku. Ona i samotná vila je vlastně opásána dlažbou, která údajně pochází z třetího nádvoří Pražského hradu, protože když pan architekt Plečník, řekl bych, revitalizoval třetí nádvoří, tak se vlastně to původní zadláždění vyvezlo a část toho využil Otto Rottmeier kolem své vily. Já vím, že to není z pohledu dnešního památkáře úplně korektní, ale berme to, že v té době ten přístup byl přece jenom trochu odlišný a za druhý i ta dlažba dělá z té vily naprosto jedinečný vlastně takový architektonický artefakt, kde se scházejí nejrůznější podněty z nejrůznějších epoch lidských
dějin a lidské kultury a vlastně tvoří tam takovou skutečně zázračnou výbušnou směs. Tady máme ještě jednu variantu. Tam už se objevuje v tom jednom kameni vlastně na chvíli umístěné skleněné oko, které je tam jenom v takovém lehkém náznaku. No, ty oči uvidíme potom i v dalších fotografiích. Tady máme pána, velice přísného pána, kterého jsem chtěl i tou naší výstavou připomenout. A nejen jeho, ale i jeho manželku, protože jejich jediný syn je připomínán víc než dost. Jmenuje se Josef Kaplický, je to malíř, designér, vlastně znalec písma, teoretik, pedagog, všechno možný. A je to také muž, který kdysi řekl něco zvláštního. A to je Josef Kaplický dvojtečka. V Čechách doposud byl žádán typ výtvarníka, tvořícího jen živočišností. Býti primitivem bylo a je zásluhou. Vše, co je navíc, je podezřelé, je estétstvím. Josef Kaplický nejen ve své tvorbě, ale i jako pedagog na Vysoké škole umělecko-průmyslové měl obrovský vliv na své žáky. Připomeňme, že k jeho žákům patřili ti nejvýznamnější skláři, které dnes připomínáme, vlastně Libenský a tak dále. I výtvarníci, Ada Šimotová, Jiří Jon, a všichni se k němu hlásili jako vlastně k určující osobnosti, která je orientovala nejen na užité umění, ale i ve volné výtvarné tvorbě. Myslím si, že je to jeden z největších dluhů české kunsthistorie, že mu nebyl udělán teda patřičná velká výstava a jeho dílo zpracováno, i když jejich syn, to je syn Jiřiny a Josefa Kaplických, Jan má dneska takovou slávu a tolikrát on připomínal, že vlastně vyrůstal z odkazu teda svého otce, ale doposavať na to nikdo neslyšel. Tady jsou fotografie z poloviny 30. let, není to Sudek, je to Ileka Paul a je to na výstavě neuplatněná teda fotografie, kterou jsme získali do sbírek, stejně jako vlastně ty další dvě, které jsou na výstavě od Lídy Kybalové, která patřila k tomu rodinnému okruhu kolem a přáteli se ne, rodiče s Kaplickými. A jsou to fotografie, které ukazují vlastně už podobně založenou zahradu v polovině 30. let, která je nebo byla v této podobě u vily Josefa a Jiřiny Kaplických. Zajímavý je to, že zase se tam pracuje s nalezenými předměty, starou dlažbou, nábytek z 19. století. A v té druhé fotografii, kterou na výstavě máme, je i ukázka jednoho torza od Josefa Kaplického. A já bych jenom chtěl připomenout, řekl bych tu souvislost s Janem Kaplickým, který, co se týče toho tvarosloví, určitě i z otcovy práce čerpal. Jdeme dál, znova panoramatická práce s takovými bizarními věcmi. Vlevo taková skleněný objekt, který v některých případech je nazýván, když se položí raketa, někdy bývá takto navlečen na sloupek. To je sklo od René Roubíčka, mladšího, řekl bych, z okruhu Rottmajerovy zahrady a Rottmajerovy vily. A uprostřed, vedle té mušle, je taková groteskní hlava od Pravoslava Rady, který také patřil vlastně k návštěvníkům této vily společně se svojí manželkou. Není to úplně náhoda, tady máme ještě jednoho radu taky z přelomu 50. 60. let.
je to prasoryba, takový kříženec prasete a ryby. Ona ta grotesknost je leckdy u Sudka, leckdy je i u toho rady, protože tatínek tohoto rady, který byl členem umělecké besedy, malíř, ilustrátor, zejména ruských klasiků, Gogola a spol., tak vlastně byl jeden z nejbližších přátel Sudkových, co se týče hudby. Říká se, že s nikým tolik nechodil na koncerty Sudek jako s Vlastimilem Radou. Mimo jiné teda, mimo ty své obrazy, kresby, grafiky a ilustrace, tak byl také spisovatel. Se svým přítelem Jaroslavem Žákem napsali tři významné romány, jedny z klenotů české literatury. To je Spoura na lodi primátor Dittrich, Dobrodružství šesti trampů a zejména Z tajemství Žižkovského podsvětí. A abyste si nemysleli, že to byl jen takový žertéř, tak v roce 1942 svým jménem pokryl vydání Hostince u Kamenného stolu, v té době již z rasových důvodů pronásledovaného Karla Poláčka. Takže stačilo málo a neměli bychom ani tady mladého Radu, protože prostě by je semlela válka. Co se týče té války, já už jsem o ní u Sudka mluvil, byla to tristní doba, ale Sudek, ač sám oficiálně stoprocentní invalida, tak se nebál a přijal do učení tři mladé muže, kterým hrozil nástup na práci do říše. Byl to Vladimír Fuka, pozdější ilustrátor, Václav Sivko, taktéž. A do třetice to byl Jaroslav Kysela, nedostudovaný medik, který vlastně byl jediný řádný vyučenec Josefa Sudka, měl na to dokonce i, řekl bych, výuční list. My jsme před lety panu doktorovi, který už dneska nežije, dělali k jeho 80. v galerii Josefa Sudka první jeho výstavu. Byla výstava k 80. jeho letům a současně byla i ta poslední. Ta grotesknost, podivnost těch některých Sudkových fotografií je někdy přičítána jeho generační, řekl bych, příslušnosti i k surrealistům. Já si myslím, že spíš je to ta, řekl bych, groteskní linie v českém umění, že měl prostě cit spíš i pro tuto linii, která vždycky je někde tak na hraně smíchu a pláče. No ale musíme něco skutečně klasického. Otto Rottmayer v 50. letech, začátkem 50. let, měl připravit pro pražské zahrady, zahradní židle a křesla. Skutečně se tak stalo, ale nikdy to nebylo realizováno. Ty křesla a další nábytek zůstal vlastně v prototypech, který se naštěstí už začátkem 70. let částečně podařilo získat do Uměleckoprůmyslového muzea. Další jednotlivé kusy jsou potom buď v rodině, nebo v Olomouci, a nebo v Liberci. Takže to jsou ty slavné židle a slavné fotografie, kdy Sudek vlastně zabydloval ne lidmi tu zahradu, ale těmi jejich otisky, tím nábytkem. Tady už zase máme takovou, řekl bych, impresivnější fotografii, ale do které opět vstupují záhadná skleněná očka, tady dole a nahoře taky. Toto je fotografie, kterou jsem vybral na vlastně jako praporeční, jako hlavní téma této výstavy. Zajímavé je, že se mě nepodařilo potvrdit moji tezi, že se jedná o fotografii vystavenou v roce 1958 na první Sudkově poválečné výstavě, kterou mu pomáhal dělat Otto Rottmayer. Podle katalogu si myslím, že by se měla jmenovat Zapomenutý klobouk, měla by být z roku 1958.
55 a my ji známe pod několika názvy. U nás ve sbírce je pod názvem Vzpomínka na pana Kouzelníka a datace 54 až 59. Co se týče těch datací a názvů usudka, je to prapodivná věc. On sám na to příliš nedbal. U některých fotografií, jak vidíte i na výstavě, jsou třeba dvě, někdy i tři, dva nebo tři názvy. Někdy i třeba zařazeno do dvou cyklů. Někdy je tam i několik datací. Sudek na tohle to skutečně příliš nedbal, protože považoval za nejdůležitější tu výslednou práci, nikoliv, řekl bych, tu evidenci té své práce. Někdy zařazoval ty věci pak dodatečně do těch velkých cyklů. Máme fotografie, které evidentně jsou ze 60. let, ale on je zařadí do cyklu, který vzniká třeba už od 40. let. Prostě a jednoduše, tuto fotografii já neznám, že by někde byla ve sbírce anebo vystavena, obsána s názvem Zapomenutý klobouk, datace 1955, ale čas možná uvidí. Tady je další krásná fotografie, je to ten zase pohled do zahrady, směs nábytku 19. století, 20. století. Ten nábytek z 19. století je geniální v tom, že to nejsou pevné, řekl bych, plné tyče kovové, ale že ve skutečnosti jsou to stočený tlustý plech a všechno je nýtováno. Žádný svařování, nýtování. To znamená, že ty židle, ať jsou strašně subtilní, mají velikou, řekl bych, stabilitu a báječně se v nich sedí. No to je jedna z těch krásných fotografií u bazénu, který je v dolní části zahrady. Kolem toho bazénu, který se neustále proměňoval, tak se pohybovaly různě nejrůznější zlomky barokních plastik, které bohužel asi jsou už nenávratné, protože jednu dobu zahrada byla, řekl bych, takřka otevřená veřejnosti. Tady je další varianta krásný sudkový fotografie. Tyto fotografie jsou snímány právě tím obrovským fotoaparátem 30x40 na skleněné negativy. Tady máme jednu takovou vanu kamennou se zlomkem plastiky. Je to až trošičku horor. A stejný horor pak jsou, kdy Sudek s Rottmeierem propojovali ty zlomky hlav a opatřovali je těma očima. No někdy se ta kompozice nazývá Milenci. Sami vidíte, že skutečně vztah milostný mezi těmi plastikami je, ale jestli je to vztah harmonický, to já upřímně řečeno nedovedu odhadnout. Nám se tady mnohokrát objevují nejrůznější dráty, tyče, sklenice a podobně. My víme, že Josef Sudek s panem profesorem Rottmeierem a takovou menší družinou lidí jezdili na výlety, zejména do okolí Mělníka, to bylo takové klasické místo, do Veltrus. A zejména z tamních chmelnic pan profesor vozil ostříhané dráty, vázací dráty, které pak využíval při tvorbě těch nejrůznějších objektů, řekl bych dekorativních objektů, někdy i světelných objektů, svícnů anebo lámp, jak to vidíme tady. Na této fotografii je zajímavé vzadu pod tím zavěšeným věncem, což je věnec z pohřbu prezidenta Masaryka, který pan profesor po pohřbu odnesl z hradu, pověsil na skobu a ten tam visel celý nacismus a celý komunismus. A je v současné době v majetku Muzea hlavního města Prahy, jako mnohé zde vystavených, i u nás vystavených artefaktů, který laskavostí muzea jsme mohli si zapůjčit do této výstavy.
tak to jsou ty nejrůznější předměty s tím, že k tomu přátelskému okruhu a možná, já si myslím tajně, že prostředníkem mezi Rottmajerem a Sudkem mohl být architekt Pražského hradu Vladimír Studený, mimo jiné výjimečný kreslíř a malíř. Jeho pozůstalost zemřel před pár lety v takřka 100 letech, jeho pozůstalost je na radnici v Jičíně, nikdo se k tomu nemá, jediný, kdo o něj kdy měl zájem, je Václav Sokol, který o něm napsal i krásný nekrolog, ale výstavy na jeho výstavu teprve čekáme. Byl to člověk velice blízký Sudkovi Rottmajerovi a když jsem ho zažil v 90. letech, když navštívil pana doktora Kirchnera u nás tady ve sbírce, tak pan doktor mě potom říkal, Studený to je výjimečný člověk. Sudek měl spoustu přátel a kamarádů, ale Studený byl jeden z mála, se kterým si tykal. Takže Vladimír Studený, můj tajný typ. Podívám se, já tady mám ještě některé citáty. Kde pak mám citát číslo 6 a k čemu jde? To je jenom na odlehčení. Rozhovor Miloně Novotného v roce 1966 s Josefem Sudkem. Jednou jsem se zeptal Fili nad jeho obrazem, proč ho dělal. V závorce. Otázka záměru mě vždycky trápila. Odpověděl mi, jo to, kdybych věděl. V závorce a mě se ulevilo. Takže to je Sudek ve vzpomínce. Ať se bojím covidu, vidíte, že si olizuju prsty. Tak, tady máme připomínku dalšího člověka z okruhu těchto přátel. Je to Bedřich Stefan, výjimečný sochař už ve 20. letech, abstrakcionista, manžel sochařky Wichterlové, Hany Wichterlové. Tam měla vlastně ateliér, kousek od Sudkova ateliéru, jenom se přešlo vlastně přes újezd, přes tramvaj a už Sudek nejenže navštěvoval tuto sochařku, ale i tam fotografoval. Vznikla tam vlastně jeden z cyklů Zahrádka paní Sochařové, sochařová, protože byla manželka sochaře. Vůbec Sudek obšťastňoval své přátele nejrůznějšími přídomky, jako Archanděl Gabriel, nebo Sekča, nebo Šampus. Mladý Rottmajer byl generál, prostě pan profesor byl pan profesor samozřejmě. Takže tady je připomínka v našich sbírkách, je ale původně z majetku Rottmajerů vlastně modeleto na sochu svatého Václava na Vršovický chrám postavený Josefem Gočárem, který má obrovskou vlastně vitráž od Josefa Kaplického. Tam se potkali tito přátelé. Takže vracíme se k Bedřichu Stefanovi. Jedná se o návrh sochy, která nedávno byla realizována v plné velikosti na věži kostela svatého Václava ve Vršovicích. To je ten kostel, který navrhl architektonický Josef Gočár v duchu funkcionalismu a velikou vitráž svatého Václava tam v závěru kostela dělal Josef Kaplický a teprve v poslední době se osadila velká socha svatého Václava na věž právě od Bedřicha Stefana. Ten patřil k blízkému okruhu pana profesora a jeho ženy navštěvovali společně s Hanou Wichterlovou vilu a konec konců i v naší výstavě je jedna z nejexkluzivnějších věcí, to je ta sádrová noha, kterou udělal Bedřich Stefan jako stolek zahradní pro pana profesora Rottmajera. Jinak tu hilznu
to znamená ten vystřelený náboj, nebo ne náboj, ta část toho dělostřeleckého granátu, nejspíš z první světové války, tak není nepodobná Stefanově váze, kterou máme na výstavě, kterou dělal Bedřich Stefan pro výstavu Expo 58 a získal za ní také zlatou cenu. Je to jeden z nejkrásnějších předmětů tohoto muzea. Nadčasový tvar, odkazující se na antiku, na vlastně kultury středověku, ale současně, řekl bych, předbíhající až někam k postmoderně a ještě dál. Je to skutečně jeden z nejkrásnějších objektů našeho muzea a jsem rád, že architekt této výstavy, Emil Zavadil, vymyslel vlastně prezentaci té vázy tak, aby člověk viděl ze všech stran a obrovsky otevřel vlastně i ten náš již tak velký výstavní prostor. Tady máme fotografii, ke které musím něco přečíst. Vzpomínka Jana Šampalíka. Jan Šampalík byl přítel Sudkův i Rottmajerův. Byl to muž, který byl v koncentráku a potom, když se vrátil, tak hned okamžitě šel k Sudkovi a ve své vzpomínce později napsal: jednou jsem jel vlakem z Liberce a potkal jsem Rottmajera a ten mi vykládal. Poslechněte, to už snad není možné, co ten Sudek dělá. On mě fotografoval na zahradě, posadil mě do židle, brýle mi dal na opačnou stranu hlavy a pak jsem musel několikrát stát a zase si sednout. A Šampalík dodává: já tu fotografii mám, je to moc hezký obrázek. Jak Rottmajer vstával ze židle, je zahrada vidět skrze něj. Existuje několik takových fotografií, tady je další varianta a tady je další varianta, skutečně. A profesor odchází, přichází, odchází, nad tím dí tenhle ten oblud, což je ten objekt, který máme zapůjčený také na výstavě. Je to vlastně torzo kmen Šeříku. Těch kmenů Šeříku tam bylo víc v zahradě. Jan Rottmajer mě jednou říkal, že tatínek mu zavolal, hele, přijeď, s něčím mě pomůžeš, tak jel na Pražský hrad. A tramvají táhli takovýhle kmen Šeříku. Takže skutečně je to výjimečně tuhý materiál, výjimečně pevný a vlastně který tam sloužil jako takovýhle, řekl bych, dekorativní zahradní předmět. Jinak nejen nejrůznější dřeva, ale i ty dráty vlastně byly pro Ottu Rottmajera, který byl jako architekt samozřejmě přísný a chtěl určitou geometrii a řád. Tak vedle toho ale ho fascinovalo to, kdy ten řád je porušen a kdy vlastně vstupují do toho nejrůznější přírodní síly. To znamená, líbily se mu nejrůzněji zkroucené právě takovéto kořeny nebo kmeny. Konec konců Sudek byl také fascinován starými stromy a vůbec stromy. A připomínaný Bedřich Stefan, když dělal na tu vázu ty rukojeti, tak jsou to vlastně také zkroucené kořeny, řekl bych, vymodelované a odlité a vlastně v ohněm zlacené. To je ještě taková exkluzivita u té vázy Rottmajerovy. Půřidlá veteše. Já jsem dal alespoň jednu tady veteš. Připomínám rok 1963, to už byl Sudek zasloužilý umělec, měl za sebou vlastně v roce 1956 první monografii, což byla, dá se říct, první velká monografie vůbec fotografa pomlčka výtvarníka. Už v roce 1947 vyšla malá kniha Miroslava Háka, v roce 1937-38 vlastně byla vydána Žena ve světle, Františka Drtikola, ale to byla tematická kniha, když to jako monografie a veliká. Rok 1956, státní nakladatelství. Tehdy nad tím držel ruku Jan Řezáč, v roce 58 byla první vlastně Sudkova výstava
v Alšově síni umělecké besedy na Malé Straně. A v roce 1963, už jsem o tom hovořil, ve výstavní síni československého spisovatele, to je v bývalém Topičově salonu, vystavil Sudek autorsky adjustované fotografie. Buď mezi skly, což jste viděli i na naší výstavě, anebo ve starých rámech. Reakce návštěvníků byla takováto. To je výpis z návštěvní knihy. Staromódní. Chceme pohyb a tady chybí. Vykřičník. Proč ta sklíčenost? Otazník. Pokud v ní někdo vidí krásu, no nevím. Celkový dojem působí opravdu depresivně. Některá secesní a chmurná ladění, černé pasparty, spíše rozptilují a škodí. Další výkřik. Více života. Další výkřik. Postrádá moderní aranžerské pojetí. Další názor. Ponuré, depresivní. Kde je člověk? A další. Od výstavy Josefa Sudka každý snad čeká více. Zejména v této době. A další, poslední názor. Velmi, velmi smutné. Vždyť krajina, zejména v létě, je veselá. Jiří barvami a světlem a životem. No prostě a jednoduše Sudek to dostal pěkně, jak se říká hezky česky, sežrát. Byl už jednou prostě, řekl bych, zařazen jako klasik, který dělá ty veristické zátiší krajiny velkoformátovou kamerou, kdy prostě už byl jednou zařazen a řekl bych, diváci v době obrovského fotografického boomu, protože 60. léta v Čechách jsou opravdu nesmírně zajímavá, co se týče pestrosti názoru, tak najednou byl označen za totálního staromilce a zpátečníka. Ale já si myslím, že ve skutečnosti ta doba ho nepochopila, že ve skutečnosti předběhl. To konec konců vidíme i na té naší výstavě. A skutečně vytvářel světová díla, která dnes v několika exemplářích jsou po světě, ty puřidla třeba v Kanadě, ale jinak těch puřidel je poměrně málo, asi dohromady i s těmi do starých rámů adjustovanými vetešemi něco kolem tak 130 kusů. Takže my jsme na tuto výstavu vytáhli ty, které bylo možné vystavit, to je, přiznejme si, vždycky u Sudka nebylo všechno v pořádku, co se týče podmínek na ukládání fotografií, takže jsme vybrali ty, které se váží vlastně k té spolupráci s Otto Rottmeierem, to jsou ty puřidla, ale doplnili jsme to i pár těmi vetešemi, což bylo skutečně výsadou samotného Sudka. Je třeba připomenout, že pracovat s těmi nejrůznějšími podkladovými materiály nebyl problém pro Josefa Sudka, protože původní profesí byl knihař a uměl vlastně rozpoznat kvalitu papíru, materiálu a tak dále. Blížíme se do finále. Tady máme jednu fotografii, jejímž autorem je zde přítomný pan doktor Zdeněk Kirchner, to je ta prostřední figura. Sudka poznáte a vpravo je pan profesor Rottmeier, jak zrovna bere věž Mělnického kostela do svého záběru. Jak už jsem řekl, ty výlety se odehrávaly vždycky na jaře. Jezdilo se víceméně v tomto případě na jedno místo. Výlet býval podle Zdeňka Kirchnera završován návštěvou vinárny nahoře na Mělnice, kde jako největší zhůvěřilost si pánové dávali pečeného pstruha a k tomu Ludmilku. Jan Rottmeier, do výstavy se nevyšla pozvánka, dělali jsme také výstavu. Jan Rottmeier, velký vlastně dárce do našich sbírek a člověk, který potom předal městu Praze vilu, protože si přál, aby paměť jeho rodičů, jak otce architekta, tak matky,
textilní výtvarnice byla zachována, tak Jan Rottmayer je mimo jiné také první, řekl bych, žák, přímý žák Josefa Sudka, který převzal i, řekl bych, tu techniku fotografického kontaktu. My jsme kdysi dělali jeho malou výstavu v galerii Josefa Sudka, ale Muzeum hlavního města Prahy na Norbertově udělalo potom velice krásnou výstavu Jana Rottmayera a také vydalo krásnou publikaci. Co se týče Boženy Rottmayerové, tak paní kolegyně Šatkovská připravila velkou monografii, kterou také doporučuji. A co se týče sudkovských katalogů, knih a tak dále, tak těch je víc než dost. Blížíme se do finále, zahrada je zimní, opadalo listí. Pan profesor v roce 1966 zemřel, Sudek měl před sebou ještě 10 let života. Toto je rozloučení s Rottmayerovou vilou. Jsou to vlastně drobné modílky drátěné, které podle pana kolegy Krajčího pro tatínka svařoval Jan Rottmayer. Dnes část z nich je v Národním technickém muzeu ve sbírce architektury. A ta holandizující krajina vzadu, to je obraz mnou připomínaného Vladimíra Studeného. Takže se loučíme s Josefem Sudkem, kterého jsem hned na začátku skarikoval prostřednictvím Andreje Bělocvětova. Josef Sudek, jeho odkaz je obrovský, je to víc než 21 tisíc pozitivů, které jsou u nás v muzeu, další tisíce jsou v Ústavu dějin umění. A vlastně jeho dílo je rozptýleno ve všech významných sbírkách celého světa. Je to člověk, který přesáhl vlastně rozměr České republiky a jako takovou druhou drobnost bych přečetl vzpomínku Josefa Sudka z roku 1976. 80letý Sudek vzpomíná. Jednou mě říkal zrzavej: pane Sudek, proč to děláte? Fotografii není nic moc, opak je to umění. Já mu na to odpověděl od srdce: pane zrzavej, a co? Škrábe vás to? Takže tím bych rád uzavřel naše setkání. Snad jsem se vyšel do rozumného času a snad, pakliže jste nebyli nahoře na výstavě, tak vás srdečně zvu. A také samozřejmě zvu na doprovod další přednášky, které tady budou. Jsou i komentované prohlídky výstavy vlastní. A kolegové ve vile manželů Rottmayerových také dělají komentované prohlídky. Takže programu je dost, já vám přeju hezký večer a zase příště na shledanou. Díky.